Evropská výzkumná agentura či výrobce letadel značky Airbus. Těmto a mnohým dalším významným společnostem dodává své produkty slovenská společnost MASAM. Ta ve svém novém závodě v průmyslovém parku v Ráble u Nitry zaměstnává na 70 špičkových a zkušených pracovníků v oboru. Naša společnost se od prvého počátku začala zaoberat výrobou a servisem rezních nástrojů a v podstatě máme přibližně 70 zaměstnanců. A plynule sme prešli na to trieskové obrábanie, pretože to bolo úzko spojené a chceli sme si naše nástroje, ktoré sme vyrobili, aj otestovať. V podstate tým vznikla divízia nástrojáreň, kde riešime trieskové obrábanie najmä pre letecký priemysel, automobilový priemysel a všeobecné strojárstvo. To ovšem předpokládá kromě potřebných certifikací i schopnost obrábět s přesností na tisíciny milimetru. Tým pádom vznikla naša otázka hľadať partnera pre KEM riešenie na obrábanie zložitých dielov, kde sme v podstate našli partnera vo forme CAD Studia. Z prvopočiatku sme hľadali viacero partnerov, ale samozrejme naše náročné požiadavky pre obrábanie kritických dielov do letectva vedeli splniť jedine my. A tak CAD Studio naimplementovalo spoločnosti MASAM pro tyto účely špičkový KEM software PowerMill. PowerMill je hlavne výhodný v troch hlavných pilieroch, ktoré boli aj v spoločnosti MASAM naimplementované, a to je dokonalá bezpečnosť riešenia. Potom je to výnimočná kvalita obrobených ploch, vďaka tomu, že máme tam obrovské množstvo voliteľných stratégií. A v neposlednom rade je to jednoduchosť a vysoká rýchlosť programovania a exportovania alebo vytvorenia CNC kódu. Právě bezpečnost je jedním z důležitých parametrů, který rozhodl o zvoleném řešení. Protože my jsme obrábali kritické díly do letectva hliníkové, kde jsme v podstatě pracovali s posuvmi přibližně 30 000 mm za minutu. A ak nedôverujete softwaru, tak takýmito posuvmi nedokážete pracovat, protože při už len malinké chybě v podstatě by jsme zničili náš obrábací stroj. V současné době při úspěchu na konkurenčním trhu je samozřejmostí pro firmy, jako je společnost MASAM, mít naimplementované řešení, jako je produkt PowerMill, který je pro tyto firmy standardem. Spolu s tímto řešením bylo ve firmě MASAM naimplementováno i finančně velmi dostupné cloudové řešení pro obrábění jednodušších dílů a dílenské programování vhodné i pro startupy Fusion 360. Fusion jako taký je produkt, který je určený aj menším společnostiam a je prístupný aj finančně a v porovnaní s konkurenciou je to bezkonkurenčné riešenie na báze CAD-u, KEM-u, simulácií a celkového startupového riešenia. Tá výhoda cloudového riešenia je v tom, že vlastne môžete ho využívať hocikde, z hocikam a hlavne výhoda cloudového riešenia je v pridanej hodnote ďalších doplnkov, ako je napríklad manufacturing extensions, takisto generatívny design alebo topologická optimalizácia na to, aby ste daný výpočet dostali oveľa rýchlejšie ako na svojom vlastnom počítači. Samozřejmou součástí implementovaných řešení společnosti CAD Studio je proškolení pracovníků, doladění postprocesů přímo u zákazníka a technický support před a po implementaci.